Že čau párci, já vás vítám u nového videa, u nového dílu Pip My Ride. Dneska jsme museli trošičku improvizovat, protože prší a pršelo a pršet bude, podle předpovědi, takže to není úplně dobrý, jelikož měníme dveře. Přední jsem si teda už vyměnil včera, vlastně komplet stahovačku, všechno musí se to vyndat, dveře se musí sundat, teď budeme dělat ty zadní. Ty zadní je prý prekérka v tom, že tam je takový váleček, který úplně ne tak lehce jde zasunout do toho okna, vlastně zajišťuje to okno. Myslím si, že to určitě nepůjde v mém případě nějak dobře. No a vytvořili jsme si tady takovýhle krásný depo z takového stanu, já vám to ukážu ještě zepředu. Protože jako to je fakt dobrý, musíte trošku improvizovat. Takže takhle nějak vypadá moje depo, závodní samozřejmě, jak jinak. A nárazník teda pro ten pojedeme ještě do lakovny, jelikož ten je ještě v lakovně, takže to se nebojte. A dneska vlastně jedeme na pole večer, ale to vy uvidíte až někdy jindy. Teďko jsem vám chtěl natočit vlastně, jak se mění ty dveře, já vám to nechám na timelapse asi nejspíš. A vždycky jenom když bude nějaký ten, tak vám k tomu něco řeknu. Musíme vlastně vyndat ty dveře, to už jsem asi říkal a je to docela pakárna. Ještě bych řekl teda, že nějaký extra nářadí k tomu není potřeba, že většinou to máte asi doma, jestli se hrabete trošku v těch autech. Akorát je potřeba takováhle hvězdička, to jsem si musel teda jít dokoupit. A je to osmička M8. Taková, nebo ne hvězdička, ale takový tisíce hran jako spíš. A to je vlastně tady, abyste mohli povolit zámek. Jak vepředu, tak vzadu. Takže to jediný je special potřeba, co jsem třeba já neměl, takže jsem to musel dokoupit. Koupil jsem to tady u nás v tom železářství za nějakých 250 Kč celý tohleto, takže to si myslím, že je velice dobrý. Měli tam i sadu za 800, ale když jsem se zeptal paní, jestli nemá něco levnějšího, tak mi dala tady to, takže dobrý. Tak jo, takže máme stahovačku sundanou. Největší problém byl vlastně přijít tady na to, co jsem musel volat Filipovi, aby mi poradil. Tady v tom je takovej plastový termometr, tady někdo ve dveřích. A v tom je ještě strčený takový malej ten, a toto blokuje, jakoby, aby to nevidělo z té stahovačky. Takže to budu muset najít tady ve dveřích. A tohle je největší pakárna tam prej i dostat. Takže uvidíme, jak to vyjde. Stalo, ty vole, mi normálně vypadl ten mikrofon. Byl hodně amatérský teda. Hele, co tím mám povídat? Co to bude držet? No a teďko teda vyměníme dveře. Nějak se je tam pokosíme jako nasadit dobře, no. Co to bude OK. A potom to jenom všechno vrátit zpátky. Kdyby náhodou něco bylo to, jako co by nešlo nebo tak, tak vám to řeknu, jinak pak už se budu věnovat úplně něčemu jinému a myslím si, že mám co dělat. Tak ještě když to budete skládat dohromady, tak pro vás mám vychytávku lahdi hrušky. A to je vlastně tady do toho, jak jsem říkal, že s tím je problém. Tak opravdu je problém to tam i nandat. Jo. Tady ten vlastně, já nevím co to je, nějaký jako... Jo, prostě to zajistí to okno a tu stahovačku. Takže tady to tam nebudete dávat. Ale udělal jsem si prostě, uříž jsem kus šroubu a tady jsem si vypiloval jakoby na šroubovák, že jo, a zamontujete to tam a je to daleko lepší, než to tam vyklepá, protože byste mohli vyklepnout vlastně i tady to, co to jistí. Takže to je jenom taková vychytávka pro vás, jo. Jako doufám, že to bude fungovat, no. Protože tady to, dával jsem to tam teďko poprvý a vylítlo mi to. A po druhý už to absolvovat nechci, takže takovouhle vychytávku, no jedině. Takže já mám nastrojení dveře. Nakonec jsem se rozhodl, že s toho uděláme možná celý díl.
ale uvidíme, jestli to tak vyjde nebo ne, protože ještě hodně z vás se mě ptalo, jak mám řešenou muziku v Passatu. Úplně normálně, úplně jako, už to není tak jako v tom předchozím, že jsem tam měl subwoofer v kufru, jelikož ten kufr potřebuji nějakým způsobem používat, i když moc tolik ne, ale je dobrý v tom něco převíst občas, nebo se v tom případně třeba vyspat někde, nebo takhle, když nikam jedete. Takže, aby to auto zachovalo nějaký takovej komfort, jako tady v těch okolnostech, tak tam subwoofer žádný dávat nebudu. Jde udělat to, že jde tady vlastně z druhé strany, takže tam jde jakoby zakomponovat do toho boku. Což je dobrý řešení, to možná do budoucna bych udělal, jako to má Audina, třeba A6 a spoustu dalších aut určitě. Ale jinak jako takový audio, měl jsem možnost jako koupit DSP, což je Digital Sound System, nebo něco takového prostě od Nokia, co se montoval originál do Passatu. Nakonec jsem k tomu teda vůbec jako nedospěl, protože peníze jsou potřeba trošku někde jinde, protože byla potřeba lakovat ty dveře, ten nárazník. Takže tam dávám, co tady mám starou stahovačku, tak z toho odvrtám normálně klasickou tu. Normálně ten originál, ty originály hrajou dobře, si myslím. A jako každý den to nebohuluješ prostě, takže nepotřebuješ žádný bum bum úplně. Ale dáme tam ten originál, oni tam byli nějaký herc nebo něco, někdo z vás psal, že to jsou hrozně dobrý repráky, tamhle mám hozený. A jsou moc velký do tohohle, takže ty tam dávat nebudu. A možná půjdu do téčka, nevím, možná do zádu. To ještě uvidím. No ale každopádně tady to nechám, normálně originál, co tam je. Tady já už teda tady mám vyvedenou tu, to už tam, jak to tam navedlo někdo, já si myslím, že by tady v tom původně i byly jako repráky, ale tamhle prostě někdo udělal kabeláž jako zvěrstvo, takže to trošičku poupravím a dáme tam normálně klasický reprák. No jinak nezapomeňte hlavně, když budete vyndávat tu stahovačku vždycky, tak jí bobět prostě do kola, jo, ať vám tam nechčeje do toho auta. Máme. Takže to je jenom, aby se na to zapomněli, jinak všechno funguje, jsem za to rád, protože je to docela pakárna. Kor tady ty zadní dveře. Někdo asi troubí, no. Teďko tady řeším nárazník a umístění značky. Nevím, jestli už jsem to říkal, jestli jste to video viděli, ale jestli vyjde nebo už vyšlo, to ještě nevím. Ale formát takovejhle značek tady v Česku, jako mám třeba na téčku, už nějak nejde moc jako zařídit bez toho, abyste to měli v techničáku. Aspoň tady u nás na úřadě. Takže to budu muset dořešit, protože tam chci tady ty značky, proto jsem to celý dělal, aby to bylo vlastně Origo takhle US, jakoby. Ale teďko řeším, abych tam mohl dát tady ten nárazník, který je krásně rovnej, zahlazený, jak to má být. Tak řeším, abych tam mohl dát klasickou podlouhlou značku. Jakoby zatím, než to vyřeším, než to prostě zapíšu nějakým způsobem, protože tady to mě opravdu jako zklamalo tady. Přitom 2 roky zpátky, no víc, 3 roky zpátky mi dali s kecama, ale dali mi. A ještě předtím mi dali úplně bez keců. A prej to nejde z toho důvodu, že auto je schválený pro evropský provoz na evropských komunikacích a ne pro americký. Takže mi vlastně nedají ten výlist tady na tu značku, na tu malou. Dozadu bych to chápal, vepředu, kde není osvětlený nic, nevím prostě. Jo. A na nákladňák mi úplně paní v pohodě chtěla dát. Což je taky takovýhle formát, daleko větší teda, o kousek, je asi takhle velký. Vypadá to prostě hnusně na tom autě, ale to by mi dalo bez problému. Tak já nevím prostě, kde je problém, jo. Že to musím dořešit. A teďko teda budeme řešit tady to umístění vlastně, když jsem si to označil. Dám to takový L-ka. Pak to provrtám ještě tady jakoby skrz, aby to bylo zajištěné, aby to nespadlo. No a nastrojíme si nárazník a potom ho můžeme nahodit na auto. No a bude to. Takže já jsem se teleportoval tady ke klukům do BB Company. Proč? To se dozvíte v následujícím videu. Já vám teďko teda ukážu jenom, jak sundat nárazník a jak ho tam nandat. Je to jednoduchý,
je to pár šroubů, jsou to nějaký vlastně torxy a potom tady ze spoda vlastně jsou asi tři šrouby, mám dojem. Tady jsou z vrchu dva, takhle na masku, potom když ji sundáte, tak tady jsou čtyři, takhle. Potom tady ve prostřed je, tamhle, vlevo, vpravo a potom držej tady v podběhu. Tady přímo nahoře a tady. Jsou tam celkem čtyři. Je to jednoduchý, já vám to hodím zase na timelapse a dáme tam nárazník, co jsme upravovali takhle, takže je to fajn. Tak jo, máme sundáno, bylo to opravdu jednoduchý, nebylo to ani 10 minut si myslím. Akorát teda, tady by měl být ještě lístu a to já tam nemám, vlastně toho nárazníku. Musím ještě dosehnat, to tam bohužel nedali. Ten, co to měl přede mnou, nebo spíš majitelka. Takže to musím dosehnat a já si myslím, že tady to by mohlo být pro dnešní video všechno. Já se na vás těším u dalšího videa, myslím si, že to bude pro vás hodně zajímavý, stejně tak jako pro mě. Budeme trošičku přeměňovat toho pasata na jinačí vzhled, bude to hodně dobrý jako. Takže jestli se vám video líbilo, budu rád, když to budete sdílet mezi své kamarády a tak dále, když to znáte. Samozřejmě sledujte mě na Facebooku, na Instagramu a já se na vás těším příště. Ahoj.